Když to vezmu podle třetin, tak první třetina byla z naší strany velmi dobrá, velmi povedená. Bohužel se dáme jednu branku, druhá třetina, na nás soupeř vletěl. Dostali jsme brzo vyrovnávací gól, pak v oslabení. Druhý třetiny budeme muset zlepšit, protože co se tak dívám dozadu, tak ty druhý třetiny moc prohráváme. A ve třetí třetiny nějaké šance tam byly, byla tam přesilovka dlouhá. Ale jako soupeř jako má výborný mančaft, zkušený a moc nás ničem nepouštěl. Nějaká jedna, dvě šance tam ještě byly, ale bohužel se to za první neodrazí k nám. A na jeden gól nemůžeme vyhrát. Jo. Chybí nám tam prostě hráči, kteří by ten gól dali. To je třetí zápas, co dáme jednu bránu.